Co hezké jen kreslit? Hezké jen kreslit něco těma fixkama. Máme nové fixky. Máme nové fixky, tady tyhle ty ohuhu markery. Ohuhu markery. Čiští si po nich teďka blázněj. Že to jsou jako fixky, že to jsou jako killer kopiku. Je pravda, že ta jedna ohuhu vyjde, já nevím, kolik to stojí. Já by tomu, že 50 stojí tisícovku. Plus minus autobus. Takže to máte 20 korun za jednu, to je nějak málo, ne? Takže to je nějak jako hodně málo, protože musí stát víc než 50 tisícovku. No plus minus, protože stojí jdeme kolem 30 korun jedna. Když to srovnáte s kopikem, tady tímhletím, tak ten stojí jeden asi 170 korun. Jo? Takže v podstatě si koupíte, dejme tomu, 7 fixek tady jako, nebo 6 takovýhle fixek. Takže, musíme zjistit, jako jestli jako stojí za něco. Všichni o nich mluvěj, tak jako jsem jako neodolal a malou sadičku 120 jsem si koupil. Malá sadička 120 jsem si koupil. Já jsem si když jsem si kablíky pořídil tuto, kvalita zpracuje překvapivě dobrá, cena také ujde. Je to celkem praktické. Ha! Kuka. Dobraný pustí, co to. No tak to je jako, to je takovýhle pořádek, já v životě mi nebudu. Ahoj, vousáči. Ahoj, vousáči, zítra jdu ti posílat. Nemám totiž, nenašel jsem obálku, která by byla vhodná. Takže ji musím koupit. Stalo se, budu až zítra. Malá sadička 120, no tak já už jsem megaloman. Přátelé, dneska jsem si pořídil aj novej jako kamlink, abych měl lepší kamery, protože to štval, že každá pec jiná věc. A koupil jsem si takový ten kamlink pro ze 4 HDMI vstupama 4K, abych to měl jako pohodlnější. Takže jsem právě předělával celý stream, abych měl jako lepší vstupy. A proto tahle ta kamera, na kterou se díváte, tady ta horní, tak je taková lepší. Protože předtím mě to fakt jako štvalo. Jo, Bird 9 Pro. Je to tak pro, to je jako pro mě. Takže mám tady, teďka tady mi leží jeden volnej kamlink normální, co je do USBčka. Ale ten taky využiju. Musím ptát, čím si uchytil tu kameru vrchní? Tady tuto? To je, děcka, to je napůl domorobu, ale napůl naprosto geniální řešení. Já vám to ukážu. Teď trošku zničím světla, ale okej. Okay. Já vám to ukážu. Já mám tady takovou konzoli nad sebou, na které je jako všechno uchycené. Jo, mám tady mikrofon a mám tady kameru. Jo? A ten mikrofon a kameru mám na takových těch přizpůsobivých kloubech, které si tam můžu dát jak chci. A ta celá věc, která jako z toho vede, protože mám naštěstí naproti sobě zeď, tak mě napadla jako chytrá vychytávka. Že jsem si koupil držák na televizi na zeď, takový ten normální VESA držák a přivrtal jsem ho do zdi. A on je na kloubu a má na sobě destičku, ke které je to všechno přišroubované. A ten držák má nosnost nějakých 30 kilo. A takže si můžu dovolit tam na to namontovat tady tyhle ty všechny věci a drží to jak helvetská víra. Je to lepší než stativ a je to jakože docela levný řešení, ale je to podle mě nejlepší řešení ever. Doporučuji teda jako všem, co mají naproti sobě zeď, udělat to sami, protože je to hodně pohyblivý, abyste s tou televizi mohli hýbat jak chcete. Já se to vyloženě udělal kvůli tomu. Jako to byl jako nápad, že to udělám to. A mám to prostě 4 homožínkama fakt hrubejma do zdi. A tak se nemusím bát, že by to nějak jako spadlo. Spadlo je možná to moje řešení, co je jako na konci přidělané, jo. To je různý takový ty fotografický klampy, kterýma to držím a různý tady tyhle ty pitomosti. No ale tak uvidím, jak uslyšíme ránu, tak víme, ale ze zdí to nevypadne. Vypadne to jako maximálně tak to, co jsem tam vyrobil na konci a... Takže tohle to je, ale je to podle mě je to docela inteligentní řešení v tom smyslu, že to ničemu nezavazí. Kdybych měl nějaký. Kablíky, flešický projektor, to jsem si moc neudělal. Ty to tam možná jako máš uklizený, já ne. Munice teda, ahoj, máme se dobře. Dneska jdeme zkoušet nové fixky, ale vůbec netuším, co jako nakreslíme. Nemám nejmenší zdání, protože já tam mám taková digitální zoom.
Nemám nejmenší zdání, co kreslím. Ahoj. Takže tak. Ale chci nejdřív něco, jako abych vyzkoušel, nechci zatím zkoušet nic velkého. Neudělám žádný teďka majstrštyk, uděláme prostě jenom nějaký. Chci zkusit, jak se blendují dohromady. Viděl jsem někde takovou lištičku a zkusím nakreslit takovou lištičku nějakou, abych věděl, jak jako funguje. Někde jsem tady jako viděl, tak jako mě to trošičku inspirovalo. A už asi nevím, kde ho nandu. A to je jedno, asi ani kašlem na lištičku. Tak si vymyslíme. Chci to jenom prostě vyzkoušet, když něco dělám, to nakreslí to obrázek. No jasně, a zaspíváme si diapozitiv. Udělej ten Dort Pirový. A Dort Pirový jsem zaspívala tak. Já nesnáším kreslit dorty a takový ty přáníčka. Piro by stejně dort neocenil. Piro by chtěl něco, nějakého zombíka. A jakého zombíka by se mohli ještě nakreslit? Ujo, Peťo, ahoj, dal jsem si strašně pozor, abych řekl Peťo a ne Pedo, jak to já dorty komolím. Promiň. Ale ujo, Peťo, ahoj. Ahoj, tešici. Udělej zombika, který má smrtoření. Ano. Proč ne, že? Proč ne? Jak jsem chtěl si zkusit něco barevného. Ale nejdřív si jen tak vyzkoušet ty fixky. Míjahl, ahoj! Udělej vlny, tak se dobře zkušuje. Právě víte co, zkusíme teďka, nebudeme se tím vůbec čtvat, něco nakreslím a barvíme to a uvidíme. A to je všechno. Jo? Prostě to jenom tak jako teďka to jenom tak řízneme. A uvidíme. Jak se zkusit, jak se blenduje. Takže... Jdu na to. Jo, to prostě něco nakreslíme teďka. Teďka to není důležité. Nějakého cute tady nějakou věc. A je to. Dělá to ta kava nebo je fluk levák? Já jsem levák. Motýla možná pak kreslí něco. To je pís, je to myš, no? Letadlo? Pterodaktýl? Nevím. Hotové. Jdem to vyzkoušet. Ahoj Olavko. Jenom jdem zkoušet fixky. Tak, tu si podat nějaký oranžový. Oranžový, nějakou žlutou, nějaký takovouhle. Takovou červenou, takovouhle a jakou tmavou. Tak. Jdem to zkusit. Je dobrý, když kreslíte fixkama. Vidíte nějaký jakože sacrifice paper. I papír. Na kterém si to budete zkoušet a který dáte pod to, co kreslíte, protože každý alkoholový fixky prostě propíjej. Tak to prostě zkusíme. Jasně to zkusíme, uvidíme. Takže, fakt jsem ještě ani neměl otevřený. Měli by mít dva konce a proto jsem je koupil a proto mě poprvé přesvědčili nějaký jiný fixky než kopiky. Koupit jiný fixky než kopiky. Protože mají taky ten
štětec, ten blendovací konec. Že nemají takovej ten bullet nip, nebo jak se to jmenuje, ale mají ten blendovací štětec. Nebo konec spíš. Jdem to zkusit. Uvidíme. Uvidíme, co z toho vykřešem. Zatím docela OK, sice zanechávají docela takový ty švůnky, ale není to tak hrozný. Jakože jsou tam ty cesty po tom štětci. No uvidíme. Nebudu přetahovat, snažím se. Ten brush tip je trošku tvrdší, než co je u těch kopiků, což si myslím, že je i výhoda. U mě ty kopiky přijdou moc měkký ten brush tip. Takže zatím uvidíme, jak se to bude jako blendovat. Tak, to je mi to první vrstva. Já jsem nějakou oranžovější. Docela fajn. Zkusíme, jak tam, když tam nám přestat světlejší barvu. Jak to jako zežere pryč. Jdem to zkusit. Protože alkohol markery umějí zesvětlovat. Ještě jaká je? Tak moc světlá není, ale... Jako ještě íbr světlou. A jaká světlejší. Ještě. Trochu to bere, ale ne nějak zásadně. Jdem to zkusit prosvětlit. Uvidíme. K použití ředidla byste se dá. Ředidlo se na to nepoužívá. Tohle se ředidlo nepoužívá. A jsem trošku přetahl. Nevadí. To ruční práce. Tady udělám tlustí čáru. Vlastně ty uši uděláme stejně do tmava. Uděláme uši do tmava. Tam zkusíme, jak se nám to... Jak se nám to jako tam nějak změní. Uvidíme. Tak, pojď. No. To blendování není až tak moc, jako jo. Ale jde to. Docela OK. Kažte? No, propíjí se docela dost. Jako není to takový kopík. Jako úplně vážně. Je to z nějakého důvodu kopík jako je lepší. Tady tyhle ty světelné mapy bych tam absolutně neměl. Možná to je tím, že to ještě neumím používat, že jsem ještě nedělal nějaký hezky to. Jako do sebe, OK. To může být. Ale... A takovéhle mapy bych tam neměl. Musím to sami nakreslit kopíkama, jenom tak pro zajímavost. Jenom jako, ať víme, ať nemachruju. Jaké fixy si myslíte, že přemýšlím, co si pořídit? Jestli tyhle projdou testem, tak tyhle, ty jsou levný, ty jsou na dobrou cenu. Ty ohuhu. Ale jdu právě, že zkouším, protože se mě na to všichni ptají. A všichni se mě na to ptají, tak to prostě chci vyzkoušet.
uděláme tady tohleto verzi. Teďka moc nesnažím, to jenom tak jako chci teďka udělat, aby jsme to... Aby jsme to nějak měli. Parísek, ahoj! Ahoj, já jsem ti napsal, ale potřebujeme si, aby jsme si zavolali. Koušíme to jako velkou. Ale! Ale! My jsme vítězové, to jsem si taky stal na včera. To jsem si nechystal na včera, ale... Nepoužili jsme to. Nepoužili jsme to. Proč asi? Ty pravděpodobně proto... Že jsme nevyhráli. Tak, jenom test, ať to jdu vybarvit s těma kopíkama. A uvidíme. Uvidíme to. Myslím, jaký je v tom rozdíl. Kopíky jsou daleko světlejší, u světlejších tónů. Což mi tam u tamtoho vadilo, že nemám. Že nemám světlejší tóny. Tam to bylo, to jsem vzal nejsvětlejší žlutou, co mám. A takhle dalo světlonkou žlutou jsem neměl. Chci napít. A pekale, vydržte, musím. Rychle mi to neuschne. Můj je tebe. Počkej, já jsem si s někým ptal a nevím to, že něco si chce poradit. Já jsem myslel, že jsi to ty. Tak jsem to asi dodrbal, tak to asi nejseš ty. Někdo s podobným nickem. Odpoledne. Ty koukněte na ty kopíky, oni nedělají ty cesty, oni prostě nemají takový ty... Takový to granulování, neumím to říct. Jo, když se podíváte na to, tak je to takový... Neumím to vysvětlit. A právě s Kleinou jsem se dohadoval ohledně ohuhu markru. A ona mi řekla, a co se pak se stalo? Terry, pak ty srajný party už ahoj, Terry! Ahoj, Terry! A tak zkouším, abych jako věděl. Kresli blížku, ale jenom jako, protože jsem potřeboval něco to. Dobrý den, jsem tu dnes poprvé. Nejseš, prembíle, tebe jsem tady viděl. To jako, možná jako nevíš, jestli jsi tady byl? Takže... To je jaká druhá věc, ale... Tak. Dělám test. Jenom takový, v takovým blendování. Nezlobte se na mě, tenhle přechod. Tenhle přechod, proti tomuhle přechodu, je prostě něco jiného. Jak už teď to vidím, co jako se po nás chce. Někdy prostě to tak je, že dražší je lepší. Někdy to tak prostě dopadne, náhodně. Ale to nevadí, že bychom s něma nemohli kreslit, jo? Jenom, a taky to nevadí, že bychom jako, je nedoporučil. Za tu cenu je to killer, jako to... Vůbec se o tom nebudem bavit.
Ale aby jsme věděli, do čeho jdem. No. Takže Prem byl zlobil. On mě znal. No znám ho, tady byl. Jako děcka. Nebudem se nějak jako o tom bavit, jo. Ale tady tou žlutou to můžu vytáhnout do takhle světla. Pak ještě zpátky u té kopíku. Ouu, zatím dokázali toto. Ale ještě to znamená, že možná je neumím úplně dobře kovrstvit. Přece jenom kopíky jsou takové jako moje médium. To jako znám. Dáme jim šanci. Prostě se nebudeme se nějak jako na to vymlouvat. Ale jako takové nějaké lehkosti barev a v přechodech. Ahoj, jen procházím, ale tohle mi připomněl, že jsem si kreslil fixkama přes pastelky. Používat tuto metodu taky? Spíš obráceně. Ten byl ani o tom nevím. Byl tady, teď aj má toho, tu pastelku. Cože jsi tak rychle odešel? Já jsem tady, já jsem tě přišel jenom pozdravit, protože jsem pouštěl stream. A jenom jsem si to všechno chystal a viděl jsem tě online, tak jsem ti napsal jakože ahoj a já jsem si to tady chystal. Ale chtěl jsem ti aspoň napsat ahoj, víš? A když jsem tam jen se pak rozloučil. Takže tak, a vy jste do toho byli jakože zabraní, jste to tam řešili, tak se asi nepotřeba, že jsem ti psal ahoj. Ale já jsem to zapl a viděl jsem, že jsi online, tak jsem ti aspoň napsal, víš? Tak dělám. Takže uklízím kopiky. Vidíme tady jako srovnání. Kopiky prostě vyhráli, nebudem se o tom dál bavit. Prostě co se týče pro mě, tak jako... Nebudem se o tom bavit, jako, ale má to nějaký důvod. Jako, když si uvědomíte, že za jednoho kopíka máte 8 tady těch, máte celou skladu tady tohle. Takže to dáme to pryč, my víme. Víme proč už, ale jdeme se nakreslit. Tak ahoj! Ahoj textubere. Jdem teďka jako tak kreslit, já trošku slumím tu hudbu, jen tak malinko, jen tak jako ledva vánkem větérko. A teď jdem nakreslit jako něco, co už jako si jako rovnou nakreslíme. Máte jako, co bychom chtěli zkusit? Co bychom jako nakreslili? Jde o to, že budeme kreslit jako fixkama, tak ať to je docela barevný, ať to je něco takového. Taky půjdeš, Muni, tak dobrou, moc rád jsem tě tady viděl. Loli Henny, jako tady tyhle ty fixky asi nebudou špatný, ty ohuhu, prostě jenom vyzkoušíme. Jenom je to věc, že když někdo je srovnává s kopikama a řekne, že jsou stejný jako kopiky, jenom stojí 8x míň, tak vím proč. To je jediný důvod, co jsem potřeboval vědět. Chameleona jsme kreslili teď. To je jakého brouka třeba. Nebo něco takovýho. Já mám furt sami ty. Nebo jako berušku. Jaké si je berušku? Perda bravenec. Nebo zkusíme nakreslit úplně bez předlohy. Nakreslíme meloun. Co? Vůbec nevím ani proč. Musíme postupně, až to budeme znát to svoje médium, které tady teďka jako máme nově. Něco japonského? Ahoj, královna Celeste. Královna Celeste, seš Nikča? Já myslím, že seš. Jde strašně dlouho neviděl. Ahoj. Něco japonského. To necháme si něco japonského, až budeme zase mazat s brašpenama. Budeme zase mazat s brašpenama. Teď testujeme. Teď nás zajímají testy. Já nakreslím meloun. Prostě jsem mi zachtěl meloun. Deal with it. Potřebuje hodně růžové.
Takhle si Milon, to je testovačka. Až budeme to umět, tak budeme krstit něco dalšího. Tak. Jsem růžový. Dýně, Hokkaido. Koukni do šeptu, děcka. Víte, že nezvládám tolik věcí naraz. To je do šeptu. Tohle je super. Tak to dej přímo. To je dobrý, to je z toho, to je z jak se to jmenuje? Teď jo, já vím, já vím. Já jsem zdražila už předtím, tak jo. Ahoj, díky. Já tě strašně dlouho neviděl, tak jako nějak, jako naživu. Tak, to je taky jedna z našich poldencerek. Já jsem tě zdravila, to o zdravení vůbec neříkám, ale že jsem si tě jako tady dlouho neviděl. Nejsem ten, kdo by jako napomínal, ty jsi nezdravil. Kdo si to myslíš? I ty jeden, počkejte. Jdem na to. Píti, ahoj. Teď tam nakreslit ten, nakreslím meloun. Začnem tou nejsvětlejší z nejsvětlejších, co tady najdu, nějakou růžovou. Pojď nejsvětlejší, jsi nejsvětlejší, ukaž. Ten je strašně tmavá. Já bych řekl vyblítou úplně. Já bych řekl úplně vyblítou barvu. Podle jejich označení, jestli je to jak u toho, tak by tady R20 možná mohla být úplně nejvíc vyblítá. R20. Jestli je to jak u toho. Zkusím, jak vypadá R20. OK. Beru. Good enough. Good enough. Jenom to dotestovat, takže žádný nějaký velký fancy věc, jo? Tak jdem. A jedem jako napřímo. Tak. Chtíme do toho rovnou něco prdat další barvy. Zatím se nuda, že? To je pravda, v tom stáří bývám tak a vždycky nějak to, nějak když tam asi seš ty a já tam nejsem, tak ten to asi ne. Ahoj! Ahoj Adélko. Koušíme nové fixky. Co s nimi jako dokážeme? Možná, že nic? Možná, že něco. Ještě nevím. A kreslím meloun. Je to nemohl poznat. Což asi nebude poznat, jo, ale... Hlavně to musí trošku organické. Tak. Uvidíme. Tak musíme tam přidat trošku z jiné barvy, že? To neměli furt jenom takovýhle. Trošku ještě přitvrdíme. Jak vypadá tohle? To je hodně červená. Jde mi tam dát jen tak trochu. Koudle hodně červenou, jaký je roh. Hodně červený. To tam musíme zakomponovat. Uvidíme. To je lepší, že mělo hned. Šunku. Já tam vidím, jaký zákusek. Úplně začít já. Tak zákusek můžu nakreslit pak taky. Ještě někde blender bílej. Tady je. Já nechci použít nějak extrémně moc barev, jenom tak jako
tak jako ledva vánkem vytyrku, tak vystříbří. Tak, právě zkusu si takový to problendování v takové nějaké tak jako neúplně exaktních věcech, jo? A když jsem bílej, to je úplně jenom čilej, v podstatě to je jenom líh, to jenom tak jako rozpustím. Ne, to je šedá. Ha, to je šedá. Potřebuji jenom tato nulu. Nevadí, happy accident, šedá, jak je dobrá. Happy accident. Ještě i punčový řez. Tak. Teď potřebuji jako úplně tu nejsvětlejší žlutou. Tu, co mi to umožní udělat u nejvíc světlou žlutou, co je. To máme za světlý žlutý. Tu nejvíc světlou, trapně. Úplně bílo žlutou. Teď tako není. Teď nic jako nemáme. Možná toto. Ukažte, co to je. To je hnědý. Musím zase odzoomovat, je to moc zazoomovaný. Tak, toto. To je žluťoučka, já nechci takovouhle, já chci vodově žlutou. Chci vodově žlutou. I3? Děcka, potřebuji žluťoučkou, víte, co je u kopíku žlutá, když potřebuješ vyblutě žlutou, tak si vezmu tuhle barvu a udělám toto. Mám vyblutě žlutou. Jak to uskne ten líh z toho, tak je to úplně průhledně bílá, žlutá. Potřebuji žluťoučkou, jakou takovouhle. Až na to budem pracovat bez toho, co je nejlepší. Nic. Jsou ještě nějaký tyhle dvě mě úplně. A ukažte, jak to jde. OK, použiju ji, ale to je spíš zelená. To je spíš zelená a tadle. OK. Dejme tomu. Tak jako zašpinit ten papír, jenom takovou žlutou nějakou skvrnou. Takový trochu. A ne tady machorovat. Potřebuji nějakou zelenější zelenou. Ale Laudy, zase nejlepší, zelená je nejhezčí. Víc zakulatit. To začíná mi bordel. Už se to stalo. Už to je. Už to je. Už tady mám bordel v tom. Jako hnědou, jako potřebu. OK, tohle umím žít. Já se tohle předpřipravím tady tím nejdřív. Předpřipravíme.
OK. Tomu zlepšíme kraje. Tak. Hotové. Mám tu té kameře jakýsi divný barvy. Mám té kameře jakýsi divný barvy, když to ukážu tady, tak je to víc do studených barv, ale tam je to úplně přepálený. Jedka, to musím celý, já to musím celý tady ještě dohnat. Tam pryč, si to nějak zkusí, ne? Já musím ty barvy, já ty barvy musím zvládnout. Tak. Dobré, to pak se dělej. Kamuška i Stauflovík, ahoj kamuško. Ahoj kamuško. Jako bílou, dejte jako bílou, bílá. A já vem tady nějakou tuto. Já vem nějakou tuto, tuhle neznám, tu nextu. Tuhle chci. Píše vůbec? Jak nepíše tady to, tak sakra. Jak chce bílou, a jenom nemá nic. A použijem tuhle, i když jsme ji původně nechtěli. Tak. Test melounu. Je to takový celý uplátaný. Ten blend není moc hezký, upřímně. Ale v reálu je to trošku hezčí. V reálu je to trošku hezky. Zatím fixy nic moc. Odpovídající ceně. Nejsem spokojený. Musím dát pryč tady tohle světlo. A to je na špatná ta. Je to taky vyblitý. Proč se zase blíká? Tady to nemá jaká blíkat. Kameru musím doladit, přátelé. S kamerou mám potíž. Tu kašle tam dám přímo, to doladím teď s váma. Tak, doladěné. Jí bude odměna Adaptive Fix, jak si to představuješ, to mi vysvětlí. A teďka jde něco komiksového, podle mě nejvíc, na moc realistický kreslení nejsou, ale něco komiksového jsou. Tady nakreslí jako panáčka, něco takového, nevím co, ale... Někdo chtěl žabu, tak zkusíme žabu. Jdem zkusit žabu. Uvidíme, jak se žabě bude dařit, jo? A jak si to jako myslíš, adoptuj fixu. To je teďka s tím kamlinkem, jako chybu mám v barvách, to je něco jiného, ale vidíš, že ta kresba je daleko lepší. Že teďka tam mám konečně ve 4K tady, tuhle tu horní kameru. A jako downsampluju to na Full HD a když potřebuju, tak si to můžu digitálně zazoomovat a teďka je to jako Full HD a já to můžu toto. Takže teď je to s tím kamlínkem. Je to tak. Jako ten rozdíl je super. Zvlášť když já to pak udělám přes celou obrazovku. Já vám ukážu beta test mojí nové kreslící scény není hotová, ale bude vypadat takhle nějak. Že to bude víc přes celou obrazovku. Možná už od zítra ji dodělám, ještě jsem to nedodělal. Takže ještě jedeme na staré scéně a nová scéna na kreslení se již chystá. Dám pastelky, vyberu si barvu a ty někam napíšeš kód fixy a bude u ní moje jméno nebo tak nějak. Aha.
Aha. No nějak to vymyslíme. Nějak to vymyslíme. Uvidíme. Jdem teď kreslit nějakou žabu. To vyzkoušíme. Začneme okem. Začneme okem. Oko je zásadní. Mám oko. Mám oko a nebojím se ho použít. Tak, oko. Dobrý. Jsem já nezačal moc z boku. Nevadí, epic jeden, tak. Kresíme druhý oko. A jak to tady? Pošolícháme. Ono to už dopadne, ono už to dopadne. Tak. Já jdu trošku naštvanou, já mírně naštvaná. A mírně bude naštvaná. Tak. Ten mi začal kreslit trošku z boku, ale na vyzkoušení fixek to bude OK. OK, to je jaký žabý portrét. Tak. S tím jako neštvu, jo? Taká impresionistická žaba. Kolik má žaba? A ono se tak jako víceméně ptá, jestli je někdo doma. Tak, bude si stačit. Začal kreslit trošku bo na boku. No, začal jsem, prostě mě to tak jako zaimponovalo. A už s tím se neděláme. Hlavně se tím nesmíme jako nějak dát jako za to. Asi tam víc žabu, jo? Tak žaba tam je, no. A je taková kopka pohodová. Jo. V podstatě to je strašná žaba drbna, tady tohle. A teďka tam jako vidí někoho a potřebuje všechno vědět. Tak. Uvidíme ještě. Jak se nám jako dotvoří? Ale zatím jsem spokojený, tak. Třeba výraznější
výraznější podočnice vilínky. Jako za peníze, tedy já to moc tady tyhle věci nechci. Já to moc nechci. To zní to zábavně, ale pak mě to přidá strašně moc práce, že budu muset tady dělat nějaký organizace pastelek a tak. Víš, nezlob se na mě tedy. Já už mám s tímhletím docela dost svých starostí a přidávat další nějaký už super šnek je prostě organizace jako prase. Třeba jako na to dospěju, řekl si OK, ale uvědom si, kolik by jako na mé straně s tím bylo práce. Chystat, ten má to pastelky, ten má tuhle pastelku a dělat na to buď nějaký polepky nebo nějaký něco. Otázka, jestli ten jako reward toho, té zábavy by stál za to. Jestli jo, proč ne, ale... Rozumíš, kam tím jako mířím. Tak, já mi žabu, jdem vymalovat. Začnem očima. Oči uděláme červený. Nemám nějaký obrázky, ty žaby mají červený oči. Takže... To už nějakou temnou červenou zase. Červených je tady docela málo, je jaká R6, tady vypadá hodně jedovatě červená. Tak zjistíme, jak moc to s tou jedovatostí, jak moc to s tou jedovatostí myslej vážně. OK, to je, ta je dobrá. Ta se mi líbí. Takže ale potřebuji nějakou světlejší, aby to kontrastovalo. Tak vezmeme nějakou koro růžovou. Růžová a červená je jako docela dobrá kombinace, když chcete stínovat růžovou. Ta růžovou, červenou. Protože pak ta červená ji necháte vyniknout. A potom zahodím to. Vidíte, že se tím fakt nedrbu. Možná to dopadne zlé. Jo, možná to dopadne jako jo, špatně. Ale... Tak. Tak ukaž. Žabu. Tak trošku to je růžové. Musíme to zesvětlit. A jo, jde to. Pak použiju bílou do těch očí, abych tam jako vytáhl ven to svícání. A možná bych to mohl hned, že? Ale ještě si vezmu jako hodně tmavou. Nevím, to je nějaká takováhle. Dodělám ty oči vevnitř. Tak. Dost se rozpíjejí. Koukněte, jak pak se roztekli za tu čáru. Jako dost. Ale OK. Nech mi to být. Teď potřebuji světlunkou zelenou. Něco víc světlejší, abych potřeboval. To je ona. Tak. Žabu. Já se říkám, jaké jsi žabu. Nebudeme si s tím patrl. Tak, pojď. Já dneska tady pouštím nějakou ty kakofonie. Koukneme se, co nám tam hraje jiného, no? Nevadí vám, že jako změníme hudební lokál? Kde jsme? My jsme v Alternative Jazz. Půjdeme z Alternative Jazzu někam trochu jinam. Ne, co, mám to nechat? Že bychom to jako... Zkoušeme chill piano nějaký. Ať jako vidíme, co nám to je. Jakože to je jako takový... Ten blending jak je horší. To je horší. Přiznejme si. Není to takové. Jo, nakonec tam toho ingoustu vypiplám strašně moc tím, jak se to budu snažit. Se budu snažit tady blendovat, ale...
Ahoj, Jiro, ahoj, Jiro. Zkoušíme budgetové fixky. Zkoušíme budgetové fixky. Z nějakého důvodu jsou budgetové. Tak. Jako modrou. Se líbí, že jsem si koupil jako sadu 120, už ten skoro však 120 leží na stole. No, stalo se to. Tohle má být světlá, jo? Tak. Nevím, školy nemám. Tohle má být světlý, to by byla takováhle barva. Nevadí. Nevadí. Čeku světlou, prostě světlunkou modrou. Napalte mi světlou modrou, to musí světlá barva, ne takhle tmavý barvy. OK. Příště tam píšou, že je to modro-zelená, ale OK. To zvládnem. Tak kterou berem? Berem tuhle. Je to taková jako čertačka, jo? Zkouším čertat, aby to... Jak velký stům by se potřeboval, aby si koupil větší set fixek? Asi jo, no. Asi by se hodilo drobně větší stolík. Ale nevadí. Nebuďme rozmazlení. Nebuďme rozmazlení. Nakonec je to jenom stejně nástroj, který nám umožňuje něco dělat a řízaně špinit papír. Tak to je moc taková petrolejově. Úplně jakou světlonkou. Tak sakra, jakou světlou. Kdyby ten našel někde je. Tady tu chcu. Ty mě ztratil. Ne, neztratil, tady je. Dobrý, mám jí. Najíte. Dobrý, najíte. Jsem jako oranžovou. Oranžovou jsem měl na ty lišky, že? Dobrý, to je moc smavá oranžová. Jen světle žlutou a to je ona. Ne, spočet světle žlutá. Jak potřeš oranžovou, jen světle žlutou. No, chce to vystříbří. Když bych mi takhle kreslí, to tvoří vypadá cool, cokoliv se tak já, to každý, to víš, že umí každý kreslit, je to jenom skill, a teďka to jenom tak jako děláme. Helixando, jsi followík, ahoj Helixando, děkujeme ti za tvůj follow. Zítra přijdou ty japonský pastelky, tak zkusím udělat je na ty, se nejvíc těším. Tohle byl spontánní kup, tady tyhle ty fixky,
aby jsme jako věděli. A já je určitě použiju, já budu rád, že je mám tady tyhle ty. Protože někdy jsou kopíky takzvaně příliš drahé na to, abych dělal s nima blbosti, které jako my děláme. Tak je to zbytečný. Někdy na takové ty naše hloupnutí. Ale tohle je naprosto dostačující. Jako jsem rád, že mám tady tyhle ty, ale fakt to nejsou jako náhrady kopíku. Úplně 100%. Ale je to proto, neberte mě za slovo, je to proto, že jsem rozmazlený. Jo? Určitě za tu cenu stojí. Určitě za tu cenu stojí. Jenom takový to, jak někdo říká, jo, ty si kup, ty jsou úplně stejné jako píky, jenom stojí 8 minut. To je 8 minut z nějakého důvodu. On je docela těžký udělat hodně světlunky fixky. Ty pestrý pigmenty jsou docela snadný na udělání. Nebo snadný. Rozumíte, kam mířím. Jo, teďka tato žaba je taková čertačka. Jo, to není taková impresionistická, dejme tomu. Ještě pak můžeme zkusit další hruzu, co jsem koupil. To vám pak ukážu. Stejná věc ve stejném balíčku. Tak, jdem teď komu udělat to bříško. Šedý mám nejradši, šedý makreslím nejradši. Tak jdem ty nejsvětlejší šedý, jdem se podívat na to, co s nima umíme udělat. Takže to je nějaká G1. E1 a je tu. Tak. BG3. Pokud jak vypadáš BG3? BG3 je modrá, tak dáme se, mají trošku nás tak modré. Trošku, ať to není nuda, že jo. Tak. Něco trošku tmavšího. A jenom o stupínek. OK. No. Přátelé. Mám pocit, že jako je takový podivný. Musíme tomu dát větší kontrast. Musíme to celý vybarvit do černá. A to mám jako věc nově. Koupil jsem si fixku. To není fixka, to je granát. By spadla. Teda, tohle je fixka. Vypadá to jak škrabka na led. Vypadá to jak škrabka na led, ale je to alkohol marker fixka. A je to Molotov 600 mm. Tady má 6 cm fixka, tak štětec. Wow. A mám na s tím jako speciální plány, mám s tím plány na dělání jako... Na dělání... To je moc velké, já teď nemám jako k tím kreslit teďka.
No, tak to jsme použili tady to. Víc tam papír nedovolí. A někde tady mám druhý molotova. Kde seš druhý molotov? Pojď. Tím doděláme ten vnitřek. Všechno jen testujem. To dělám jenom proto, že jsem tady přetáhnul. Tak, koukám. Povedla se, víc jste povedla? A jistý nebe? Rozpomůže ta černá. Už jdu se napít. Už jdu. Už jdu. Ej, nemám pití, tady mám pití. Tadeáš, ahoj Tadeáši, ahoj. No jaký je zatím názor na ten špatnej? Ale nejšpatnej. Nejsou to copy killer absolutně, mají strašně špatně blendování, strašně takový granulovaný. Tady jsem dělal ten... Je to takový, celý je to takový jako jaký ušpiněný. Jsou strašně na něčí, jaká ta čínská věc. Ale... Ještě třeba bílou. Ještě bílou. Bílá. Někde jsem tady měl hrst bílej, jsem to dneska uklízel, že v tom budu mít pořádek. Nestalo se. Nějak se to nepovedlo zatím. Mít pořádek v tom. Tady nejsou ty bílí, co hledám. Tam jsem je zase dal. Ne. Tady jsem, že je mám a nemám. Nevadí. Píše tady to? Píše. Máme bílou psací. Máme bílou psací. Dobrý. Musí stačit. Bordel tam mám tady bordel jak svíně. Koukej, když to odzoomuju. Tady bordel z té fixka jak svíně. No, je to tak. To byla žaba. OK. No my víme všichni, kam to směřil. Zkusíme nějaký jako... Nevím. Ani nejde jezdit myší teďka. Jak to tady vypadá tady. A
Žádná není to, co chtěl. No není. Všichni jsou strašně tmavý. Všichni jsou strašně tmavý. Ty ohuhu jsou strašně tmavý. Rozhodně nenahradí jako kopíky. Úplně ani vzdáleně ne. Takže... A na nějaký takový... Ne na realistický věci, ale na nějaký ty by to mohlo být. Teď musí být... Brněnka. Teď zkusíme nějaký, počkej. Chtěl třeba někoho v šátku, nebo tak, aby to bylo takový šátek. Tak aby se zkusili nějakou texturu něčeho. A tak jako klersicím, zkusíme nějak to kreslit. Takový teda jako, víte co myslím, prostě... Zkusíme bezlínek. Ten bezlínek rovnou. Co z toho může být? Co z toho může být jakože... ten. Nějaká pleťovka. Co z toho sakra? Ale Hiroši, ahoj Hiroši. Ahoj Hiroši. To ještě nový fixky a teď to mizerie. To zatím mizerie. To je nějaký pleťový barvy. To je nějaký pleťový barvy a zatím je to... Je slaboto. Tohle je pleťový, tak akorát stín, to není pleťová barva. Teda jako je, no ale... Teďka nechci být jako rasista, jo, ale potřebujeme být bílé lidi. Pardon. To bylo nakreslení. Můžu menší reklamičku, hoď reklamičku, hoď tam reklam, máš na fixky. Píroši, máš dneska na rusky. Pojďme. Píroši, děkuji ti za tvůj raid. A pan kreslíř. Tao Munce. Myslíme si, že jsem tu sám. Jak je to možné? Tak já jsem tu teď dvakrát. Jednou jako raid a jednou jako celou dobu. Ahoj. Ahoj Hiroši. Ahoj Hiroši. Já nemám žádnou pleťovku. Tady fixky nejsou jako tady lidi. Větší se už nedělají, takže jako hypoteticky. A jo, tohle by šlo. Jdem to zkusit, prostě uvidíme. Uvidíme, se to on se podá. No spíše je free možnost Star Citizen letání. Mě Star Citizen absolutně přestal zajímat. Jestli mám jako to. Ale samozřejmě Star Citizen mě tak zklamal, že... Taky nějaký, zkusíme to. Zkusíme, co nám tyhle ty fixky umožní. Velký oči, rozumíte? Jak dělám velký oči, víte, že to bude nějaký... Mangoidní... Něco. Tohle jako druhá nejsvětlejší barva, co tady je. Tady tahle ta super tmavá, ta... To bude špatný. To je špatný. Tohle absolutně není podle mě na obličeji. Absolutně podle mě není na obličeji. Je pak to tě zklamal. Star Citizen mě zklamal tím, že nejde spustit, nejde hrát.
Mně se nahrává tak 45 minut Star Citizen. Pro mě je to nehratelná hra. Krivost je o ničem. Nevadí, nebuďme pesimističtí. Prostě to můžeme udělat trošku jiný barvy, nemusí to být realistický barvy, že jo. Nemusí. Uvidíme. Je pěkný a někde horší PC funguje ve hrách než naše PC, no je to tak. Mně se to nahrává prostě 3/4 hodiny, pak to spadne. Jako chvilku to hraju. A pak to prostě spadne. Rozhodl jsem se, že tam ty outliny udělám, protože jenom bez outlinů tyhle fixky nejsou. Oni nebudou umět fungovat sami. Oni prostě neumí fungovat sami. Když tam dám ty outliny, tak tam něco tím dokážu, jako nějaký kontrast tam přidám, tak to aspoň nějak jako funguje, ale... Ale jinak je to pěkná ruda. Nedá se svítit. Firen má průměrný PC a nefunguje to, takže Star Citizen je na prd. Ano, je to tak. Je otázka, co zakopanej tam dohromady, ne všechno spolupracuje dobře. Legitione, věř mi, že můj počítač je udělej tak, že všechno spolupracuje velmi dobře. Mám problém a mám správný bug. No správnej bug mám. Nejde mi to, jak jsem to četl na forech. Lidi, co mají 128 GB RAM, tak jim se snaží to nahrávat do nějakých procent zaplnění paměti a prostě se to tam zatykli. A že pracují na obnově. Že lidi, kdo mají 128 GB RAM, tak prostě to tak mají. A 3090 je plně kompatibilní s 5000. Takže to funguje. Ale vůbec to neměním teďka řešit. Počkám si na další peč. Uvidíme. Uvidíme, co dokážu. Jako zahnout ten šátek. Tak. To vystínovat, proč ukázat oboť a ukázat mojčí hned.
vím. Ale dneska tady řešíme fixky, dneska kašlu na nějaký Star Citizen, dneska je Star Citizen, nechává chladným. Jako já jsem teďka začal ten denši stínovat tady tím, protože ty fixky mi nendou ze stínování. Nevadí. A nechci být hater. Nebudem hejtří, to vládne majitel. Jako já neumím takovýhle komiksový obrázky, jo? To je jenom tak jako... Testuju, jestli ty fixky k tomu jako jsou určené nebo ne. Dejme tomu, že spíš ne. Ale... Ale zkusíme to. Zkusím ještě na tomu šanci. Potřeboval bych tady přidat stín. Protože se bojím to udělat. Jdem na to. A která byla nejsvětlejší šedá? Někde jsem tady měl jakože nejsvětlejší šedou. Je dva. Tady VG01. To je většinou VG, znamená, že to je jakože... teplá šeda. Použijem teplou šedou. Vystěnem oči, nejsou takový. Je rany tam. Okay, to je hezka. Tahle ta šeda je hezka. Touhle umím žít. Touhle šedou umím žít. Jo, tahle je pěkná. OK. Ale to... A tady taky jsi přepálený. Já to světlo musím spravit. To je strašně přepálený. One Punch Woman. Ahoj Laurie. Nemám tu nejsvětlejší, to jsem teďka dělal tady ten tu čuňu. Nevím. Píksky jsou docela slabota. Mám tady ještě někde nějakou? Nedošly barvy. Došly barvy. To je tak moc. Zkouším to, Lauri. Ahoj, ale... Je to slabší. Nejvíc, co mě baví, tak je tady toto. To mě teďka baví. Je tlustá fixka. A! Tlustá fixka mě ba. Ačkej nápad, jdu klidit tyhle ty fixky a zkusíme něco. Je
Jdem něco zkusit. Jdem něco zkusit. Nebo ještě tou dáme dušanty. A někdo z vás, myslím, že Kočárek mi poslal obrázek. Poslal obrázek tady z Crashe Bandicoota, takovéhle té masky. A to je hodně barevný, k tomu dáme, tady toto jen to ukážu. Tady toto. Tak zkusíme dát tady toto z Crashe. A uvidíme, jak si to poradí tady s tímto. Jdem na to. Je určitý prostředek, to je jaká dost symetrická věc tady toto. Tady bude. Uvidíme. To plus to, kdyby se dali dělat hezký graffiti, tak asi jo. Asi by to šlo. Musíme. Jak půjde tady to? Jeva, já jsem nějaký si moc dolů. Nechal jsem se unést. Nevadí. Happy accident. Uvidíme.
Si říká Happy Little Accident, přesně tak. Tady se nám Happy Little Accident, nic velikého. Nebudeme se toho nějak bát. Tak, hotové. Jsem jako fosa, ale já je tady jenom tak jako naznačím jenom tak malinko. Protože jsem to dodrbal a zůstal jsem jako hodně. Hodně nad tím. No tak, talosté, to už. Tak. Že ty listy jsou malinko jiný, ale tak. Nevadí. Právě skládně krásně takové jako fixkový věci dneska. Hodně barevný. Tak, jdem ho rychle vybarvit, ať zjistíme, zač je to prazeperník. Mám nějaký hnědý? Musí stačit. Tak pojď. Ty úplně pamatuju ten zvuk, co dělá v té hře Crash Bandicoot. Tak je to Ubaga? Ne Ubaga, to je někdo jiný. Ubaga dělá. Tak jdem tam dodělat trošku tmavou nějaký znaky dřeva. Dělat stíny. A, to vyšlo. Aby šlo teďka. Žluté zuby, to je trošku problém, protože on nemáme moc jako žluté. To je nejsvětlejší žlutá, hned jí používá ty oči. Už ji držím v ruce. Tak, mám jako tmavší žlutou. Ok, něco by se tady našlo. Dejme tomu. A když máme tady tu, máme ten líst nahoře. Už držíme tuhle barvu v ruce. Uvidí se.
Tak, hotové. Jakou zelenkavě modro něco, ukaž. Není ona. Dobře, tímhle začneme. Když to člověk neočekává nějaký jako velikánský blendování a tak, tak to funguje. Doporučil bych je začátečníkovi OK, ale doporučil bych je ke kreslení jakože fixkama ne. Radši si kupte míň, ale kupte si kopíky. Zatím nejsou to kopík killers. Určitě ne. Topro. Blendování, tady tyhle věci jsou úplně jinde. Nebo to třeba jenom neumím. Tí možnost. No ale, ne, zase jako není tak hrozný. Nebuď, ať nejste nějaký snob. Není tak hrozný. Ale strašně málo barev a strašně málo světlých barev, to je největší problém. Strašně málo světlých barev. Tím nevím, jo. Tak. Na to, co jsem to... Ne, všichni to doporučují, Laury. Všichni furt říkají, jo, zkus tady ty ohuhu markry. Ty jsou prostě jako kopiky. Jako nakreslíš tím docela hezky věci, ale absolutně mi chybí pleťovky. Nebo aspoň... Jako tohle... Já si nejvíc. A tady je strašně vysvětlené světlo. To musím nějak vymyslet. Světlo je problém. Světlo je rožnul normálně, to je rožnul. To je rozdíl aktivní. V podstatě žádný. A cenově vycházejí dobře. Jo, cenově vycházejí dobře. Proto za tu cenu bych je docela je doporučil. Těch 120 fixek stálo 3000, tak nějak. To je na fixiky, které jsou obecně dost drahý. To je dobrá cena. 2800, něco takového. Jsem teda udělal jako takový velký nákup tam. Jsem nakoupil strašně moc věcí. Který potřebuju a mimo jiné jsem tam přihodil i tady toto, abych jako věděl, jak to jako půjde. Asi jako... Asi jako hej, no ale... Tak kdybych měl kopiky, tak to krásně teďka rozetřu do sebe. Tady to jako ta snaha tam je. To nemůžu říct, že ne. Ale... To je takový spíš jenom rozpíjení. Třeba potřebuji mít lehce žlutý zuby, jo. A naprosto netuším jak, protože takhle světlonkou žlutou nemám. Nechci mu udělat takový, jak jsou ty oči, to je moc. A nemám prostě volbu. A to by se dalo říct, že mám v podstatě všechny ty odstíny barev, co jsou. Takže to je ten velký set. U těch
hodně pigmentovaných barev to zase tak až nevadí. Ale... tady prostě není... není barva, kterou by se dala použít. Absolutně neexistuje světlá barva. Když bych potřeboval tohle, na tohle kopík, tak mám tady tuto. A třeba tuhle tu kopíkovou barvu. To je světlounka. A na tom je nejhorší, že to není nejsvětlejší. Tady ještě světlejší žlutá. A ona je taková tmavá, protože tam ten... protože tam ten... alkohol. Ale OK, tyhle ty dvě, to je 320 korun. Jo? To je... stovka... dobře, dejme tomu, že... takhle tak. Druhá... třetí... tak jo, tyhle ty dvě stojí tolik, co toto. No. Právě protože můžeš blendovat, jako... a já potřebuješ mít někdy takhle světlý barvy. Prostě potřebuješ mít někdy takhle světlunky barvy. A navíc krásně krémově blenduju. Když nakreslím ty zuby kopíkama, OK, kašlu na to, nakreslím ty zuby kopíkama. Jo, nakreslím je tady těmahle barvama. Dvěma fixkama, který zbožňuju. Jo, horní zuby mám hotový. Proti těm bílým, dolním. Jo. Já potřebuju občas použít takovouhle barvu. A tady nemám ani jako zdání. Toto je to nejsvětlejší, co můžu jít. Což je jako špatně. Nehledě na to, že ty přechody barev jsou... já nevím, taky humpolácky. Když budeme bojovat na stejným, jako na stejným hřišti a vezmu si dvě humpolácky kopiky. Jo, vezmu tady tyhle ty kopiky a proti ním vezmu ekvivalent tady těchhle těch. Ať se bavím o stejných barvách. Jo, vezmu si nějaký. Jo. Vezmu prostě podobné barvy ve stejných. A zkusíme je zblendovat. Takže si vezmu, tady mám nějaký pološpinavý papír. Na to spadlo tu, tak použijeme to. Takže vezmu si, že z té oranžové budu chtít přejít do té modré. Počkat, to je kopík. Budu ti přejít do té modré. No, já vím, že je to poměrně brutální přechod, ale zkusíme to. To se jako stane, jo? Je skoro černá, tam ta modrá. No, prostě to vyzkouším. Pak se snažím, kutálím tady, jak to jde. Tohle je nějakou střední baru. No. Tohle je asi ono. Když použiju kopiky na ten týž úkol. Dokonce mám ještě světlejší oranžovou, takže to bude mít ještě těžší. No. Ať ta modrá, taká hezčí modrá. No. Tak jdem na to. Jdem to zkusit, co dokážou tady tyhle ty. Je to jako extrémní případ, jdeme úplně šílený barvy, jo? Tak. Tohle je jako rozdíl. To je rozdíl poměrně značný. Tady nevím, jak moc je to dobře vidět na kameře. Ale neníčí se tím fixky ani ne, to je prostě... když pak budu kreslit jenom tady tou někde bokem, tak zase bude oranžová. No. Přátelé. Jsou dobrý, že to jsou jako fixky, že jsou alkohol markerový, se něma jako dá kreslit, ale chybějí mi tam barvy, jsou strašně tmavý,
a to blendování tam při nejlepší vůli prostě smutný. Ale je tam, na ten druhou stranu. Nebuďme jako rozmazlení. Budu něma kreslit určitě. Určitě něma budu kreslit, ale ne nějaký jako takový ty fine art, něco jako to budu chtít jako přesné věci, ne. Takový ty své brutální nějaký čmáranice a podobné věci. Tak do toho se jako pustím a to jako tak zkusím. A na to myslím, že jsou docela vhodný. Člověk přece jenom někdy má strach jít těma kopíkama do něčeho přes vodovky a tak. Výkus, aditivní míchání barev. Tohle není aditivní míchání barev, tohle je na tom hrozně divný. Ježíš Ursodík, ahoj, jsem zmaten. Jak to jsi zmaten? Legio, tak je to ale trochu černější to v tom středu. Jako tady toto, že je trošku černější. Já mám asi debilně nějak nastaveno tady světla na kameře. Normálním okem to jde přes takovou prapodivně zelenkavě. Takovou prapodivně zelenkavě, jakousi. Tam moc velký kontrast. Ten přechod je poměrně plynulej. No není to subtraktivní, není to jak když mícha jako... To chápu, ale tady se to funguje trošku divně u těch alkohol markerů. Se tam jako rozpouští navzájem ty... Tam nás navzájem rozpouštějí ty... Barvy, ono v podstatě, když dáš modrou a žlutou, tak samozřejmě, že uděláš, že tam bude nějaký náznaky zelené. Ale není to, že z toho vznikne úplně nějaká totální zelená. Takový... Bylo by se říct spíš zjemňování těma ostatníma barvama. A už jdu pít. Je to tak. Už se maže, už jdem na to. Tady máte nakreslený tady totok. Tady tě modle. Jsem zmaten, Rýmský si na... Rýmský na tebe. Crash Team Racing byl vždycky strašně těžký. Crash Team Racing byl vždycky strašně těžký. Konec se to jsme tím nakreslili, jo? Nakreslili jsme tím. Meloun? Takovou rychlou čertací žabu. Rychlou čertací babu. Žabu zkusili jsme jako nějaký pleťovky, jenom tak jako rychle. A tady jsme udělali dvě srovnání. Jako. Pro vás, co jste sem přišli? Který myslíte, že jsou kopíky a který myslíte, že jsou ty ouhu? Tak jako, já používám bílou na kreslení přesto, ale to jsou většinou buď gelovity, anebo to jsou dobré ty posky, jsou na to. Jdem nakreslit očičko tady téhleté. Je tady téhleté vlastně, nevím, jestli píše. Píš, nepíše. Tadle píše, musím vyhodit. Očičko. Ohuhu je vpravo, tohle je ohuhu, tohle je kopík. Já nevím, jestli to je dobře vidět na té kameře, ale taková ta čistota těch přechodů. Fakt jsem se snažil, matlal jsem to tady jak steklej. Potom jsem použil ještě víc barev než na těch kopíků. Takže... Tady je to takový špinavější. Ty přechody, pro mě teda. Jo, zvlášť teda, když třeba v této oblasti. Jo, taky jsem vycházel ze žlutý, je to takový jako divný. Ale je to třeba tím, že s tím neumím pracovat, jako to teďka se nebudeme jako nalhávat, že jako, že to je jako to. Ty už jsi, tady šlo o ten blend jenom píky, to bylo jenom takové jako, aby se to vyzkoušeli. Aby se to prostě zkusilo. No, mě už přestali bavit ty ohuhu, já chci zkusit ještě jednu takovou věc.
Tohle teď uklidíme teda. Pokusíme se o to, protože tady nemáme místo žádný. A jako budu něma kreslit takový ty věci, na které je milý to použít kopíky. Tak bych to asi řekl. Takže... Je to srstné skla figurka? Jo, máš pravdu, že to jako možná působí jako líp. Ale ten efekt, co jsem já hledal, jsem v tom jako já nenašel. Jo, ten hladký přechod, který jsem chtěl docílit. Taková ta, je tam taková ta granulovanost. Jestli mi rozumíš. A granulovanost od fixek nechceš. A to použiješ jiné médium, třeba pastel. Dobrý. Ale ta šedá se mi líbila. Uvidíme. No, v každém případě, mě se na to strašně moc lidí ptalo, co si myslíš o Ohuhu. Já jsem vůbec nevěděl. Jsem vůbec netušil, co si o tom jako já sám mám myslet. A potřeboval jsem to i zkoušet. A oni se budou hodit, oni se budou hodit. To bych se nebál. Jako nemyslím si, že je to úplně jako šejzder, rozhodně za tu cenu to jako stojí. Nevím, jak to říct, určitě bych si koupil jako menší sadu, aby se tak různě vyzkoušelo a tak. Já jsem megaloman, na mě se vůbec nedívejte. Ale tohle jsou nejslabší barvy, toto. A tohle není špatná pleťovka. Tohle není špatná. R18. Pastel Peach. Pastel Peach asi není špatná. Ty jsem si jich tady poházel moc a pak jsem našel ty blbý, že? I tak je to možné. Tak. Plízené. Co chci zkusit teď? Jak chci zkusit? Tady jak jsem měl tu černou. Já chci prostě něco zkusit. Jako se skončí uzbírání kýček a minerálu a jídlo a míchání vlastní vody. Je to možný, Kájo. Je to možný. Já chci zkusit tady... Toto. To mě teďka láká. Tady ten náš velká věc. Tady toto. Tady toto, jestli na to dekresí pastelkama. Zajímá mě, jestli na tohle můžeme... Na to můžeme kreslit pastelkama, takže zkusíme nakreslit, já nevím. Tak jo, ty ptáčky se podíváme, jaký srandový. Nevím. Tady nic není. Já nechci takovýhle vtipný. A je to samý. Než to popatláme. Pojď, otevři se. To je strašně dobrá fixka, ne? To je fixka jak svině. Já nekreslím alfasy. Když na tu otázku nereaguje, na kterou otázku? Počkej. Já myslel, jako, že uděláš modrou, zdá se ti tmavá, tak za to použij další fixku. Bílo pruhno, stane se z toho se... Jo, to je pravda. Jakože světlejší odstín, ano, u těch to funguje. Já jsem neviděl tu otázku, omlouvám se ti, nejsem odborní. To je fixka na papír, ano, to je fixka na papír. Já jsem si koupil, protože chci si vyrábět černý papír, jo. Jdem to zkusit. Je tam takovou tu texturu toho nátěru, ne? Jestli mi rozumíte. Jsem to chtěl. Z nějakého divného důvodu. Tak, hotovo. Teď chvilku počkám, až to zaschne. A zkusím na to kreslit něčím jiným. To je prostě zajímavé.
Rychlo umění. To je jenom taky nápad. Jdem zkusit, jak to půjde. Dneska je to zkušební. Zkušební kreslení. Já si jako prapodivný sněhuláka. Hruškoida. Tak, já si hruškoida. Tak. Rozčepíříme. Já myslím, že to jako narytí. Obraz, uvidíme, jak to dopadne. Jste moc pesimističtí hnedka. Mě zajímá tak, jak to jako funguje, jak se to dá překrývat. Tady tato je jakože fixka. Prostě uvidíme. Že to bude asi moc jak zasáklé nakrytí. Vysvětli mi, co znamená zasáklé nakrytí. Vezmu jinou bílou, tahle bílá se mi nelíbí. Tenhle Faber-Castell. Pojďme se si nám dělá větší službu. Asi jo. Ahoj, brokolice s popcornem. Ahoj, ahoj tam tiksi. Ahoj. Že když si do té černé člověk zarije, tak i v hloubce papíru bude černo. To si píše bude, to jde propílo celý. Ta černá je prostě, ta je šílená. Hejta. To je úplně skrz. A to nechci kreslit nic jako, co bych se nějak musel snažit, jo. Tak tady nekreslím takový nějaký jarabáčka, jenom tak jako tím dětským způsobem, aby se vyzkoušel, jestli to jde.
Ale docela to jde. Docela to jde. Opravdě. To je dobrý. Ty tam půjdeme udělat pak nějaké vážnější témata. Ty půjde nějaké... Rytí nekrytí. Já vím, že je rytí nekrytí, jakože když to bude rytí, to bude furt to. Tam je to černý až krz. Je černý až krz. Tak. Tam modrý nos. Ten zubáček. Už je trochu tmavší. A trošku tmavší použijem aj tady. Na čele. Že ošlehán. Dobrý, a na otázku. Čiči, se to docela... Tato technika, která tak mě překvapila. Docela dobrý. Docela dobrý. Docela dobrý. Dobrý trágoš. Tak, hotové. Jde na to kreslit, to jsem potřeboval vyzkoušet. Nějak jako. Jde na to kreslit. Otovson. Nakreslím ještě něco. Dneska je takový testovací. Zítra nevím, jak to bude. Ale přijdou. Ať je tam víc barev. Takže mám jakési ještě něco tady tímhletím. Že mám ještě popatlat ten papír a udělat to. Přišli streameři malí. Přišli malí streameři. A výborný, ne? Dobrý den. Fixky nejsou nic moc proti kopíkům. Nejsou nic moc. To mě bylo jasný. Jako fungujou, ale nejsou nic moc. A nakrcel jsem tady nad tím dělat takové... Jo, malýho chuja. A žabu fixkama. Koukej taky flekat, jako jaký si. Kověk to. Je to takový jako horší. Co kreslíme? Pojďte říct, co kreslit. Ještě poslední obrázek, kde je vpad pak. Lenochoda, jak jdeš přes přechod a nadávaj na něho řidiči. Něco jiného. A... tak. Co kreslíme. Jsem skoupil mrtvý, jsem jako já po tom včerejšku. Potom Jump Kingovi. Tady v tý nic nepíše. To je velrybu? Barevnej dešť jsem už nakreslil, to je toto, tady ho máš, koukej, tady máš barevnej dešť. Velrybu? A jak mám udělat taky na tom černým pozadí, že mám zkusíme jako udělat černě a udělám jako hezky velrybu. Jako ve tmě. Ještě můžeme zkusit udělat jako... Třeba to bude jako nebude to nic moc, jo?
Zakreslil nevodorovně. Já jsem to nakreslil nevodorovně. Už jsem takový. Tak. Tak. A my si jenom tak jako nahoře řekli takový test. To je test. Dneska testujeme. Tada. A tady nakreslíme tu velrybu. Tady nakreslíme velrybu. Tak. On se taky velrybí. Nechci barvy. Barvy mě nezajímají. To je to fakt. Tam je jako i na boku měrka. A dá se docela koupit a jako barva do toho. Tam má 60 mililitrů. Tak nevím, uvidíme. Musel jsem ji koupit. Na rozdíl od ohuhu byla docela drahá. Vystála 400. A měla by něco zvládnout. Velryba mě bá. Já tam moc nepřidám, už to bude jenom tak jako končí, jak to je to taky, tak jako čistý.
Ty jsme tam jako jen tak jako náznakově možná někde něco viděli a to všechno. Dneska neděláme nic zásadního. Dneska jsou to jen takové ty rychlé črty. Myslím, že hotový. Není, protože tuž dělá, tohle je alcohol marker. Tohle je stejně jako tam ty fixky. To je pak úplně jednolitá černá. Není, vidíš tam vůbec, a je to okamžitě suchý. Vidíš to? Jak je to prostě, že tam nejsou vidět ty tahy nějak moc. To je prostě výhoda. Myslím, že hotový. Tam asi nemám, ještě já nemám co zlepšit. Obrázek velrybí hotový. Tada. Ale jen tak jako, tak jenom náznakové, také náznakové. Je to hotové. Nebudem se tím jako nějak jako patlat. Je to tak. Tak koupit takovou tiskáru, protože tisování černé papír, no tak... To zase nemáš hnedle medle. To nemáš hnedle medle. Vezme, že... A jedeš. Docela dobře to bude vypadat třeba na takovým barveným papíře. Protože kontrast černou, bílou a tu hnědou toho papíru. Jako to přírodní. No, proč ne? Myslím si, že to bude vypadat docela dobře. Jsem spokojený, jsem dneska počal všechno otestovat. Testuju, mě poměrně nepřekvapili. Mě nepřekvapili. Špatnej tady čudlikáč. Ach, byš si svítit někam do boku. Mě nepřekvapili, ale... Ale za ty peníze to jde. Za ty peníze to jde. Rozhodně lepší, než prostě utratit 40 tisíc za 120 kopíků. Ne, kolik stojí kopíky. Ta sada 72 stojí tak 7 tisíc plus minus. A ty sady jsou celkem, myslím si, 3 nebo 4, abys měl všechny barvy. Takže si myslím, že to stojí za to aspoň jako zkusit. Možná bych si dokoupil třeba nějaký pleťový barvy u kopíků, nebo nějaký takový super světlunky, aby to jako mělo nějaký jako význam tady v tomto směru, ale... Ale jinak spokojenost, co? Myslím si, že docela dobré.